Festival Nového cirkusu a divadla Letní Letná letos slaví 15. výročí a u té příležitosti připravil pro své návštěvníky také speciální zahajovací program. Letos jednak děláme opravdu speciální představení na otevření festivalu, vlastně k narozeninám si ho dáváme. Byly velký opener představení, reprízujeme ho ještě jednou toho 16. a je to výběr artistů z český novocirkusové scény, takže se těšíme všichni na tohleto zahajovací představení, který bude zároveň premiéra a derniéra zároveň. Letnou tradičně podporuje také vedení města. Město tuto akci zařadilo mezi 7 prioritních takzvaných gold pražských akcí věnujících se kultuře. A co se týká finančních prostředků, tak Letní Letná se dostala do formy grantů víceletých, takzvaných 4letých grantů a získá pro nejbližší 4 roky 5 milionů korun. Jedná se o jednu z největších dotací v kultuře, kterou si Letní Letná vysloužila především díky své originalitě. Je to samozřejmě dnes nový cirkus, který je fenomén doby, to je jedna věc. Za druhé koná se v době, kdy zrovna v Praze takovýchto akcí není mnoho, je zde hodně turistů a koná se na Letné. Myslím si, že všechny tyhle ty věci splňují asi ty důležité věci, které jsou v důsledkem toho, že ta akce je tak povedená a tak oblíbená. I na letošní 15. ročník slibují organizátoři bohatý program. Máme letos 4 zahraniční kompany, jedno dokonce má, kde jsou, hrajou 2 koně, 4 andulky, a v druhém pro změnu bagr. A je to prostě, myslím, velmi našlapaný program letos. Na Letní Letnou se můžete zastavit denně, a to od 15. srpna do 2. září. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.